Čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A ty je tam v tady furt strká. A vítám vás u další mapy, tahle mapa se... To je tak běž teď, krávo. A vítáme vás... Ty tady se zastaví, ne? Ještě ani bude blbě čumět. Díky Zekir. A vítáme vás teda u další mapy, tahle mapa se jmenuje... Sprucewood map a je to mapa, která je starší než ta Acacia Wood map, kterou jsme točili ten dropper, ale taky chtěl ten dropper, tak jsme tady tu přeskočili a nakonec si ji taky zahrajeme. Takže vidíte, že mapa je ze srpna 2016, 19.32, tak já si pouštím stopky, dneska pořád máme neděli, 7.1, teďka je 3/4 na 11 dopoledne, tak stopky běží a pokud se něco pokazí, máte opravdu videa z Ekiru v pohled, mám pořád ty Chocapic High Shadery, taky co máš ty za shadery? Parmips, Grad 3, Shader a Versions Ultra. Jo, mapa. Tak to názov. Na mapě je spawn. Pravidla. Toto video by musí být asi 15 plus, keď jsem zabil toho otcu. Hra na Game Boy 2, mať písu, něčit boky, něčit mapu. Dokončit všetky časti mapy, užit si mapu. Užit si mapu zas a mať nervy. Tak to by už jsem to nastavil. Takže ještě sobě. Máme si tu mapu asi velmi užitky, jsou to dvakrát napísané. On to je dvakrát? No. A jo. Dobře no. Ukážu, že tady jsou zase nějaký koleje. Mapa běží hradně pro Gora Amiga Zekira, o mapě mapa pro jedno až dva hráče. Klasika. Ahoj, zde je opět Lucka a mám tu pro vás další parkour mapu. Tentokrát se jmenuje Sprucewood map. A není to zase klasický parkour, ale tentokrát je to mapa typu maze, což znamená bodiště. Má to pouze jednu místnost, ale ta je tvořena celkem 5 patry, z níž každé tvoří uzavřené bodiště. Vaším úkolem je projít všech 5 pater. Na konci každého je žebřík nahoru, který vede do další části, proto je právě tak napsáno mít Game Mode 2, abyste nemohli podvádět. Tuto mapu se stavila něco kolem 6 až 7 hodin, jelikož to... Není nic snadného postavit bodiště, hodně štěstí. Datum započatí stavby mapy 24. srpna 2016, 19.34. Datum dokončení stavby 30. září 2016, 13.17. To je skoro měsíc, přes měsíc to stavěla. No. Byla bych ráda, kdyby, když by Zeky zase natáčel. Vemte si vozíky z truhy a čeká vás asi 300 bloků po kolejích. Snad se nepřepsala, není to 3000, ty vole. Jedem? Až neuvidím to? Neuvidím to ještě, to je jedno. Jo, takže máme to nějaký vesnice poblíž, asi ne, co? Ale jo, tam je. Ne, to není ta vesnice, to je něco. A už vidím konec. A tam něco je, ty vole. A něco je. Tam je dědina. Já vím, ale tady něco vidím na minimapě, a nevím co to je. Tam se schválně potom třeba na konci půjdu podívat, že tam něco je. Tam je někde tím směrem, potom vpravo. A jste v cíli. Nyní běžte po torčích až do vesnice, kde je ukrytý klíč. Co tu máme ještě? Pokud chcete, můžete se tu vyspat. Jdeme asi do té vesnice. Já ten game mod mám. A je tam, už to vidím. Tu místnost asi. Nyní najděte ten klíč páčku. Až budete mít. Až jej budete mít, pokračujte dále po torčích. Zase hledáme páčky. Počkej, není to náhodou kovárna? Někde, jo, to víš, že tady je kovárna. A jsou pár kovárny nejdřív. Něco mi říká, že by tam mohlo být. A není to tu. Tak to není v kovárně, co kostel. Tady nic, co nahoře. Tady taky nic. A na druhou stranu toho kostela. Tak už nic. A jo, už to vidím na té kovárně. No, no nic, tak znova. Znova nahoru. Já jsem to viděl a jsem chcel
počkat, či to uvidíš, alebo nie. Jo, váš klíč, páčka. Tak jo, tak jdeme asi tam. Točka. Páčku si zatím necháme, jak to tu máme. A nyní dále po cestě, vážně. Musíte vždy najít žebřík, ten jediný vede do dalšího patra. Cíl vede i více cest, ne jenom jedna, aha. Tak, tak jir. Já si to vypnu asi šedím, že prd vidím. To povidím, ale asi těž. Tak taky máme na stopkách 4 minuty. Má to 5 pater. Kolik ty půjdeš, že bude na stopkách, až budeme nahoře? Já nechcem vidět, čo. Tak, ještě že točíš, protože... Já jsem našel další dvě slepý uličky. No, už asi 4. Aspoň to tady je otočkovaný, ty vodě, tady není úplně atma. Ale počkej, já to vidím na mini... Já vidím něco na minimapě, ale to asi nebude, to bude kombinace všech pater dohromady, ty vole. Tak bys teďka viděl tu minimapu, kámo. Takhle to není vidět, ale já udělám screen a ten screen třeba promluvím někam do videa. Že vlastně přes tu minimapu bude tvůj pohled a že tam lidi neuvidějí, ale říkám, udělám si screen. To je na druhou stranu, ne? Já jsem šel na druhou stranu, a jako... A co máš pořád? Tak já jsem zvyklý už na tu pravou. Ani nevím, proč to dávám na tu pravou, ale prostě nějak tak to vždycky bylo a... Tak tak to nějak pasuje, ne? To je taky nic, ty vole. Asi razbo. Co? Tak já už jsem úplně ztracený, bys po mně chtěl, abych našel začátek, tak... Bych ji asi poslal někam. Ne, tak na jedni. Běž někam. Ne, tady jak nic, ty vole. Hej, kámo. Hej, já se nedovedu představit, že bych tady to měl stavět. Taky nekoukám, tam někde u stěny, podle minimapy. Tam někde lítá. Ne, tady nic. Co tady? Hej, taky nic, ale já jsem koukám taky u stěny. A blížím se k Zekirovi pomalu, ale jistě. A Zekiry tady koukám někde za stěnou. Ne, nic. Nic. Jaký nám pojde něco, tyhle, tady to asi bude chvilku trvat. A to odpoledne to bys měl asi od kolika čas potom? Tam asi už nic potom. Ne? Co říkáš, že budeš mít čas? Odpoledne ještě. Právě, že ne. Už to celé proběhlo asi. Já nevím, ty vodě, jako... Tady nic. Ty, aby vůbec nějaká cesta byla, ty krása. Aby neudělala chybu a nezastavila jí. I to se může stát. Neuvidíte ten žebřík na minimapě? Asi ne. Tyhle, taková dlouhá cesta a nic. Tak já koukám někde u začátku. Oh. Víš, jak si připadám? No. Jako myš, co běhá za stírem. V těch laboratořích. Tady nic, ty vole. Počkej, tady už jsem byl, tady tu hlinu si pamatuju. Aha, jsem taky na začátku, OK. Počkej. Ne, tady nic. Ještě tady nekrším, tma. To tady tudy. Nic. To je zase u té hlíny, ty vole. Proč
proti nám nacházím tu jednu hlínu. Je to taky. Ale nic. Tady tu stranu jsem myslím už prošel, ty jo, tady nic není právě. Co tady? Nic. Tady nic. Ty kráso. Říkám, aby vůbec nějaká cesta byla, ty vodě. By náhodou neudělala chybu a nezastavila ji. Co klidně může stát? To ne, tady se blížím k tomu rohu, tady a nic není. Jsem byl hnedka na začátku. A tady jsem myslím nebyl, ne? A tak tady jsem asi taky už byl. A ne, tady to je všechno stejný. No. Pojď zase na začátku. Nevím, no. Ale počkej, tady něco je, možná. Ne, není. No počkat. Ne, není. Taky už je koukám po druhý na začátku. Zřejmě mixery. No to by ti nepomohlo. Viděl jsem taky, že si nastavíš, jaké boky chceš vidět. Už jsem viděl aspoň rebrík, no, že ještě se k něm dostat. No právě. Kstry je nevýhoda, že vidíš to, co chceš vidět, ale nevidíš nic okolo. Takže nevíš, jestli... Takže nevíš, jestli tam je stěna nebo chodba. No mám. Máš? Ty tak on to je vážně v tom rohu, ale jsem tam byl, ty vole. Tak čekej. Hej, ale jsem v tom rohu byl. What the hell? Ty vole. Gratuluji, pokud někde byla tma, tak se omlouvám. A už druhé patro. Počkej. Co mi zdal, protože to je také menší. Co je menší? A to za tu druhé, po schodě. Asi se mi to jíba zdal. No já vidím furt, že ta místnost je úplně stejná, celá ta stavba, takže... Já jsem ale počkej, to je nějaká dlouhá chodba. Káš? Ne, nic, tyhle, taková dlouhá chodba rovná nic. Prostě zakončena. Počkám, jsem tam vzadu? Jo, tady nic není vlastně. Nic, tak zkusíme nějakou tady z těch křižovatek. Nic. Tady možná je co? Tady nic. Bože. Zřejmě, kdybych procházel opuštěný dům, tak nevím, kam mám dřív jít. Počkat, tady nic, a tam bylo ještě něco, myslím. Někde. Tu? Jasně, já tu. Běhaj. Co? Co jsi říkal? Už nechcem to naběhat. Tak co vlastně chceš? Nechceš parkour, nechceš běhat? Aha, už prostě... Stále narážu za stěny, iba prostě. Ha, mám žebřík. Našel jsem ho. Jestli tam je. Jak k tebe dostane? No jsem našel takovou dlouhou chodbu a někde u ní to bylo, takže... Jsem našel takovou dlouhou rovnou chodbu. Je vtipný, jako vidím prostě, jak jde na té minimapě. Nebo je vidět i tady? Nepůjde, škoda. Zkusit po mým Niku, tyjo. To
Dobrá, že já se to prostě stávám, že do jedné uličky a prostě mě to vrátí. Ale kádně, že se ke mně blížíš. Jseš moc vlevo, ty jo. Zkus nějak doprava. Říkám, jestli nemůžu nějak omarkovat cestu, ty jo, já bych věděl. Pak potom trefil zpátky. Já prostě, já nevím. Ale mám tady 170 fpsek. 150. Já 170, 175, 6. Já nevím, přijde dělat o těba. Já prostě nemám cestu k těbe. Já prostě. Ach jo. Já za těbe si prostě mě zrožně baví, jde naběhat prostě. No tak, taky, nepodváděj. No. Výborně. A tam z nějakou z odboček na ty dlouhý chodby, a byla to odbočka, jako by si přišel jakoby směrem ke mně, tak vlevo. Jedna z odboček, co vedla doleva to byla. No, výborně, už jsi blízko. Nice. No. Třetí patro. Tak co? Zkusím jít, teď se mi vypadilo, že jsem šel furt rovně, tak to zkusím zase. Teďka kudy? Asi doprava. Toho cestu půjdeš a prostě najdeš do slepé. Já teďka zkouším, že jdu furt prostě jenom rovně. A teďka kudy? Tady zkusíme. Hele, další žebřík, ty vole. Ale jsem šel jenom rovně od toho startu prostě. To bylo vtipný. Ty už koukám, jaký asi na to přišel na tu cestu. Blíží se. Blíží se. Drum. Drum. Tak teďka drum. Drum. A jsi za stěnou už. Drum. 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 Čtvrté patro. Tak kudy? Pravo či vlevo? A tak ještě doprava, jak já půjdu vlevo. Doprava, to je všechno slepé. Já se zkouším jít jenom prostě rovně. Schválně, jestli se mi to podaří tentokrát. Rovně. A jaká kudy? Vpravo nebo vlevo? Zkusíme vlevo. Já doprava. Aha, tak vlevo to bylo slepý. Počkej, už možná... Nevidím to už náhodou na té minimapě. Takový pocit, že už na minimapě to vidím, ale co jsem jistý. Je tady koukám nějaká voda na tomhle světě. Zkusíme tudy. Ale, to by byla možná nadějně, ne, tady to je slepý, tak zkusíme tudy. Vpravo či vlevo, zkusíme vpravo. Ne, slepý. A je to. Co tudy, slepý. Ok, takže jdeme zpátky, takže dobrá, zkusíme. Možná jsme si teďka přišli, ne? Já nevím. To je už úplně zmatený, co? Slepý? Fakt, jak krysy v budišti. Ne, tady nic. Počkej, tady to mi tam pokračuje, ne nic. Nic. Tak nevím, jestli by možná nebylo lepší, kdybychom tady ten parkour, no to je jedno. Teďka, když máme rozehraný tohle, tak to už dohrajeme. Jsme ve čtvrtým patře, tak pak už jenom jedno a máme to zase dohraný. Ne, tady no, nic. Ještě dvě, no, nebo ještě toto. No takový pocit, že jsme někde poběž toho žebříku, jenom prostě najít tu správnou cestu.
na další rovnou dlouhou chodbu. Tak to je, proč mám pocit, že se teďka vrátil. Už máš žebřík? Taky. Já. Ty už máš žebřík? Ne. Já se neumím představit této stavě, ty kráso. Stavěl jsi už někdy nějaký budiště? Co? Stavěl jsi už někdy budiště? Já. Máš to bez někdy nějaký postavit? Možno. Jako toho řebříku minimálně 10krát museli prejsť. Ale já mám pojď. Já jsem si myslel, že jsem našel žebřík a on tady žebřík ze spoda. No i takže jsem na začátku, no. A má to být nějaká tady z těch chodeb, ty krásu, ale prostě přijít na to, která. Nic, ty vole. No. 21 minut natočíná. A to dáme, já to... Dneska to dohrajeme, tuhle mapu. Tuhle dneska dáme. Obyslovrát. Co? Obyslovrát. Mě zajímalo, co mám teda dalo tu páčku. A mě docela zajímalo. Nebo na to, že ju položíš, stlačíš a spadnou všetky stěny, no to by to bylo dobré. A to asi bohužel škola fungovat nebude. Ale bylo by to fakt dobrý, to máš pravdu. Jede video v pohodě? Jo, jede. Hej, já se točím asi v dvou chodbách stále. Ty jistý. Taky. Ach jo. Mám pocit, že tady furt chodím doprava, doleva a jsem furt tam, kde jsem byl. Já prostě jenom jdu, já už ani nad tím nepřemýšlím. Ty vole, zase taková chodba a nic. Já už mám nová Němčiky předpočívat, začíná ten žebřík vidět tam, kde není. Taky je tady, no. Tady nic. Nic, takže to máš na další zpátky. Ach. Už vím, jak se cítil Minotaurus v tom bludišti. Aspoň to si nemůže přebůřit. Já mám pocit, že taky nemohl. To bylo nějaký speciální. A to je to bylo moc jednoduchý, že jo? Tady nic. Tady taky nic, to prdele. Vybyl aspoň nějaký návod třeba. Hej, daj mi TNTčko. Rebeň najdem tak rychlo. Pak na konci si to budeš moc odpouchnout si budu. Ajka, ještě počkej. To je... Já už fakt nevím. Jaký náhle. Říkám, aby ta cesta vůbec byla, aby to nebylo někde zastavěný a...
A my jsme se vám nemohli dostat, protože se vám nedostaneme prostě. Tam kreativu budeme přes stěny asi prkopávat o chvíli. Já nevím. Ne, čtvrtý patro, ty vole, to vám se říká pětka potom, ty vole. To by asi trošku delší. Jsem si dalej, kolik tady potom položila bloku. Nevím, ale čo vím, že takovou mapu už nikdy. Už nechceš budiště? Lepa. Tak jste to lidi slyšeli? Až nám budete dělat mapu, nedělejte nám prostě vám z budiště. Jaký to nemá rád? Tak já nevím prostě to. Kdybyže to aspoň jak ty bloky, takže věř, že si aspoň, ale to je rovnaké. Že si můžeš značit cestu, kde si bol a kde nie, určkami. Jasně, no. Ty vás otočím v kruhu. Budem točit na městě, ty jo. Ale mě nechce ani chodit. Jako je to tady hodně těžký, tady to patro. To vždycky ty patra byly jednoduchý, tyhle, proč je to tak těžký? Ale mám fakt pocit, že jsme kousíček od toho žebříku, ale prostě... Tady někde, tady za tou stěnou je cesta, po které jsme přešli. Takže byť žebřík, teoreticky, měl být někde na druhé straně. Doufám. A to se tam nejde. Počkej, to tam je mimo toho sakra. Ale vydrž. Kdyby se tam dal nejím dostat? Ty už máš žebřík? Ne. Já se tam tak zastavil. Tudy já, tudy bych prostě potřeboval skrz. Ale to nebude, protože tady podle toho měla být stěna, která je nade mnou, podle mě. To ne. Nebude ta minimapa tady fungovat. Škoda. Měl se jich. Tady jsem byl tady v té, tady nic není, aha. Nic. Ty, tady jsem teďka byl, že děláte srandu. Já jsem prosil na začátku. Jo, tam jsem byl taky, no. Do prdela, kde to může být? Nic. Já fakt nevím. Když se tam game od jedna a začnu kopat, tak se nevím, jakým stejnem mám kopat. A že ty si moc nepomůžu. Já už to stejně budem prekopávat prostě. Sorry, ale... Vonku z mapy. Dobře, no. Pěkný
z mapy. To je těžko nic, tak ne. Jdeš to. A čau. Ne, nevím. Ne, v kreativě mě daj. Aha. Toto se děláš prdel. A... Počkej, to se schválně podívat. Teď to tady kolem toho lítá asi 20 minut teďka. Hej kámo, to si děláš srandu, že to mě dělal jeden posraný blok. A říkám, lítá se tady kolem toho asi 20 minut. Pátý patro. Tak taky asi survival a zkusíme ježiv, ne? Aha. A já jdu doprava. A sedu na to. Tak vpravo nic není. A zkusím zase tu metodu, prostě jít rovně jenom. Zatím mi to vychází. Ale počkej, teď já to vidím na té minimapě už konečně. Ale žebřík tam nevidím, ale vidím aspoň kudy má jdu. Doprava. Doprava. Jeba jdem a prostě zatím se mě trošil slepo. Já taky zatím. No, na začátku, jak jsem šel doprava, tam to nevedlo nikam. Jo, tady je slepá, tak nic. A říkám, to aspoň vidím na tým minimapě, takže už aspoň nějak vím, kudy má jdu aspoň. Co je tady? Aha, já jsem se teďka vrátil, jak jsem byl. Tady nic, co tady? Nic. Potřeboval. A tady potřeboval nějak tady za tu stěnu, sakra. Já to dám si potom pesničky, aby to bylo dost nudné. Je to jeba tak tu běháme. Ok, no. Je nějak potřeboval tak nějak jsi... Ale ještě dám tomu šancu. Je kraj mapy? Je. Je mi znak kraj mapy. Dobře, teď jsem asi překopal celou mapu skrz naskrz. Aha, mám rebrík. Jo? Vůbec jsem vyšel von z mapy a to je prostě už konečná cesta. A tu je prostě jedině cesta toho. Takže jsem při rebríku. Jo, ty jsi... Ty, tak to jsem kousek od tebe. Teď mě jdem. No to je zrovna nehodil, že jsi tam tady odešel. No. Jsem za stěnou někde. Počkej, stoj. Dobře? Jsi to nedělal točkama? Teď už to asi najdem. Je tak to prvé. No teď jsme se uslepí. A nebožu mi se tady dělat točkama, ale už vidím ten konec, no. Jo. Tam ještě to chtěl. Nevím. Já bych se prokopal, ne? Tam vzadu. Já jsem to zase prokopal tu. Tak to. Dozí.
Asi nějak tak. Devul. A co všechno úplně. A nyní po cestě. Vychází nám slunce. Menší tobogán. A... Zase skočí hrát na zasko. Nevyšlo. Tak, dobrý. Hele, tohle to je to, co jsem viděl z těch kolejí tam vzadu. Toto reálek postaje budiště. Já... to takto stavěla. Takže se jdeme přečíst tohle. Gratuluji, dohráli jste mou další mapu. Název je Spruce Wood Map. Snad se vám líbila, dal mi fakt hodně zabrat. Celkem jsem tu položil 41 588 bloků dřeva a 1512 torčí. Je to opravdu dost co? No, celkem jo. A zase někdy u další mapy, tentokrát zase klasický parkour. Ahoj. Ukažte, co to je. První krok. Vytyčíte si velikost budiště a vytvoříte síť z oky 1x1. Pozor, v rozích musí být vždy mezera. Čili strany musí mít vždy sudý počet bloků. V tomto případě 14x10. OK, to chápu. Druhý krok. Vytyčíte si start a cíl a ty spojíte cestou probouráním sítě. Cíl. Tady asi start. Co je na trojice? Třetí krok. Vytvoříte další cesty opět probouráním sítě. Nyní už jenom postavíte stěny na zbylé bloky a strop podle toho, jak chcete mít vysoké chodby. To není zase tak těžký. Tak to je trošku menší jako tamto. No tak, ale když psala, že to stavěla stejným způsobem. Tak to je asi jedno, ne? Jak to uděláš velký? Ale se páš, jaký je v podstatě ten styl toho budiště. Když se podíváš, prostě to by jedna si chodba. Tu. To by se sajbo matal prostě stále. No dobře. A raz bys to cestu našel, to je menší o dost. A tam máš ty pochod bude víc. Dobře, že to je taky větší, ale když psal, že to dotáhla stejný způsobem, tak to udělá úplně stejně. Tam se vytečila tu síť, udělala cestu a pak to udělala ten zbytek. Můžeme si to pozrieť. Pozrieť, tu je asi něče. Právě mě zajímalo, co bylo ten klíč teda. To. Já štart. Pod... A co si spojíme? Půjde do oka. Já štart. Start, ten myslím, že jde tamhle z té strany, počkej. Tady ty druhý dlouhý, vidíš. Se vybourám. Myslíš, že byl start takhle na mokraji? Což nebyl na mokraji? Že tady nikde není. Ale víš co, počkej, počkej, já to udělám jednoduše, vidíš? Nic nebourej. Chvilku počkej. It's what it is. Není, ale já to udělám jinak, vidíš. Nic nebourej ještě. Třeba malinko dostavit, jak to tady zničil, tak. A co je štart, pozri. Počkej. Já si tu byla na celý to patro. Dobře, jak tam... Ne, není to ještě. Vidíš, já se chci opět na to patro, jo? Já to, já jsem napěděl na lomítko, fuck off. What? Já jsem probec, co jsem to zase udělal? Vydrž ještě chvilku. Jsem napěděl napsat tamhle to. Jsem to pojďme přepsat ty čísla, tak. A děláme celý to patro, ty vole. No, uvidíš, že to je trošku větší. Dobře, ale když se páš, tak to je úplně ten stejný design. Kde je ten start? Start je tady? Tak schválně, jo? Kde je ten cíl? Tamhle, tak vydrž. Takže takhle. Tamhle tudy. Hop, hop.
Ale zakryj, pojď, našel jsem to, koukej. Pojď, pozri, Jdeš je tam. tudy, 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 tady doprava, tak a jsi u cíle. Když se že to je úplně ten stejný design. No, takhle. Tak. Tady odbočíš doprava. Tady tou krátkou. Tak, teďka tady tudy, počkej. No, takhle. Tudy, tudy. Možná mohu dělat něčím jiným, aby se to odlišilo, ale to je jedno. A když se páš, tak to je úplně to stejný, prostě jedna cesta. A finisher prostě. Prostě, je to nice. Dám si shadery. A dáme to screen, ne? Proč noc? Je vidět ta cesta, lepší. Zatím, ne? Si dáme ten screen. O, ty krásno, to dobře svítí. Pojď sem nahoru. Ty krása, kámo, to dobře svítí. Prostě tam je ta cesta. Poslal se vedle mě? Je za mě shader ještě. Tak, dobrý. A po co postaví vedle mě? Může být miniatura. Je, však já už fotím. Jedna, dva. Tak, jo. A miniaturu do videa, tam je další vesnice. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte odnotit, rádi se vaši hodnocení přečteme, za jak se ti ta mapa líbila? Pohoda, no, co? Hele, jak to spítí, to je dobrý. Tak jo, no a já si myslím, že asi můžeme dát den a můžu splnit to, co jsem ti slíbil, že si to můžeš odbouchnout, tak, chceš? Přejdro ještě, tak nastal tam zatím deň. OK. Já poukládám. Tak, máš tu den. Pomož. Ne. Dlouho jsem mě... Ty jsi to chtěl odbuchovat. Co? Dlouho jsem mě odbuchoval mapu. My jsme dlouho žádnou nehráli. Aj tak. Jak to bliká? Hej, ještě ne. Fuck off, to nepovedlo. Tak znova. Počkej, ještě ne. Nevím kedy. No to už na malinko se slabým, aby to nebylo tak na hlas. Ale počkej, to chcem vidět. No čak, neboj. Vydělají se zůstane s FPS-kama. Já nebudu sledovat. Víš, tak lidi taky sledujte. Já si nastavím tady hype, nahoře. Drobo. Prostě mám extreme, mám iba takých 50 FPS, dám high, mám prostě stovku. Tam to šedře skoro úplně rovnaké. No tak nejsou, že se to asi takhle mění, ne? Když máš poloviční FPS-ka. Tak jak je to už pomáčku bude stačit, ne? Málo. Víš, máš ještě po stěnách, tak odpráskávám. Pozor, výbuch! OK, tam jsme na bedrovku, počkej, ještě to bouchá. Jdeš. Stalo se něco tady s těma, tady to nebouchly, co? Výbuch! Tak. Jako, trošku to rozgrifovalo tu mapu, no. Ah, ohňostroj. Tak robí se kýže, naskrz. Je ještě. Pozdě. Výbuch. Oh, vystřelil nějak nahoru. No dobrý, ale tady jsi nadle. Tady jsi až na dně.
Tak jo. Toho drop a potom musíme odpálit. Ty kněžnice tam obrovské. Tak to ukončíme teda. Tak jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte odnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme, co taky bylo to uspokojení, takhle to odbouchnout. No, tak jsem se já pozřel, FPSka, pěkně. Víš, já jsem se jí zapomněl dívat, jak to. A udělá to takový pěkný okruh kolem toho, to je vtipný. Prostě ten okruh. 40 jsem asi nejméně. Já jsem se nekoukal nějak potom nakonec. A nějaký vysoký dropy tam nebyly, možná jestli mě to spadlo o 10 nebo 20, tak je to možná moc. A udělá to toho pěkný prstenec kolem té místnosti. No a zase teda někdy u dalšího videa zatím. Ahoj. Tschüss.